Dobrý den, dnes mám pro vás opravdovou lahůdku. Nemovitost uprostřed luk a pastvin v chráněné krajinné oblasti v Rokytnici v Orlických horách. Na pozemku o výměře 1873 metrů čtverečných naleznete stavbu rodinného domu. Vybudován byl v posledních 20 letech na původních základech. Jeho dokončení čeká na vás. Dům je napojen na elektřinu, vodu z vlastní studny, kanalizace je řešena septikem. Dýchne tu na vás klid a pohoda. A je jedno, jestli to budete pouze rekreačně nebo bydlet trvale. Podívejte se na ten výhled. Říčky, co by kamenem dohodil. Krásná příroda. Vyžití tu máte jak v zimě, tak po zbytek roku. Pěšky, na kole, na běžkách, anebo jen tak odpočívat a čerpat energii z přírody. Tak co? Chcete vidět víc? Zavolejte mi a domluvme si společnou prohlídku. Těším se na setkání s vámi. Mirka Havlová, Remax Future.